Gól nebo asistence? Gól. Zápas v 10 hodin ráno nebo v 7 hodin večer? 10 ráno. Pivo hned po zápase nebo až v klidu doma? Po zápase. Forehand nebo backhand? Forehand. Útočení nebo bránění? Útočení. V kabině ticho nebo hudba naplno? Hudba naplno. Tvůj nejoblíbenější hokejista? Dobře. Kdo je z našeho týmu největší bojovník? Honza Chalupník. A kdo z našeho týmu si nejvíc stěžuje na rozhodčí? Naše GM. To je vše, dobře.